Parlamentní opozice dle očekávání začíná dělat ústupky vstříc dohodě s koalicí ohledně korespondenčního hlasování ve volbách. Zástupci koalice a opozice se na jednání ústavní právního výboru ke korespondenční volbě dohodli na tom, že budou diskutovat některé detaily kontroverzního návrhu. Korespondenční volbu již připouští ex spravedlnosti Helena Válková z ANO. A podobných hlasů ze strany opozice, která původně proti korespondenční volbě obstruovala, zřejmě bude přibývat.